A já jsem Maki a vítám vás dneska zase u naší společné série Venmak Cross s Vendou. Jo, ahoj, čus. A pro dnešek máme samozřejmě zimu a vlastně nic nemůžeme skoro nic dělat, takže koupíme si hezky stavbu na rybaření. Víte, Venda? Já přesně tak, protože bohužel nemůžeme, tý zimě, jak Maki říká, nemůžeme vůbec nic dělat, takže... Přesně tak. Jediná možnost, musíme rybařit. Přesně tak. Samozřejmě já nemám peníze, takže to bude kupovat Vendo. Běž to koupit, tak máš. Já se všechno utratila, co? Ne, já si je šetřím. Jo, šetříš, jasně. Šetřím na horší časy. Ok, no nicméně, samozřejmě, Maki, můžeš i říct, co jiného potom budeme ještě moci jako dělat v zimě. Já už nevím, co chceme dělat. Ne, bože můj. No, dobře. Počkat, rybaření, to si pamatuju. Ano. Pak samozřejmě majinování v tom našem krásném tady nahoře. Jo. Pak něco se zvířatama. Jo, přesně tak. A dál nevím. No ještě jsme chtěli ty včeličky. Jo, vlastně jo, včeličky. My samozřejmě z nějakého toho dílu máme 3 včely. Jednu královnu a 2 klasické jako dělnice v uvozovkách, řekněme. Pěstevní si... dělnice. dělnice, takže si musíme pořídit včeličky. Jo, no, takže ok. Jdeme to tam dát, nebo Maki, chceš si to tam dát ty, protože to je docela malý. Jo, docela počkej, fakt. Já to chci vidět. Ok, na. Já to chci vidět. Ono to je fakt docela malý, což je fajn. Je, to je roztomilý. Ok, ne, to si tam můžeš dát ty. Já jo. Jo. No dám tak ti jo. Tu čest. Chceš, dobře. Abych ti tohleto jako dala pryč, nebo ti to tady můžu no, nechat? Já tím pádem přemýšlím jakože... Já ti to klidně tady i dotělám trošku. Mám trochu. Jakože ten strom tady trošku vadí, tenhle ten. Tenhle ten? No, ten je tady tak krásný. Já vím, ale vadí tady celkem. No dobře, no. Počkej, já to tady dám. Ježiš, moje stramy. Pravím. Odkud je vchod? Nevím, ale je tady strašně krásný výhled. A stromy samozřejmě ještě nevyrost. Jo, on je vchod z druhé strany. Jo. Tam jak teďko stojíš, tak tam mám vchod. Hustý? No tak asi, když bude chodit asi tudy, jako bych chytal. Počkej, takže tak bychom to dali. Smysl. Takhle? No to se tam i tak nedostane, ježiš, jak to tam... Ty... Hele, postav to a když tak tam doděláme cestu. Ne, moje konvalinky. Já, bohužel, nemůžu za to musí pryč, no. Ničitel rostlin. Já ti dám ničitel rostlin. Tak já ti tohle to dám pryč. Ok, hele, tak jo, já bych to tak se tak takhle nechal. Tak jo, dej to tam, když tak tam pak už postavíme nějakou cestu zase. Už to dělá, hele, koukej. Okay. Ale teoreticky bych si mohl tam postavit pak cestu ještě sem. Hele, vyrostl mi, yeah. Hele, vyrostl mi akorát strom. A jo. Sice plodní, ale vypadá fakt božsky. A je teda fakt jako obří a pozor na to, tím pádem ti tam nevyroste ten červený. No právě už se jdu na to podívat. No, jako rychle, protože ten červený ti nevyroste a bude to potom vřetí, jestli se ti dva spojí. Ježíš, no bože, tak se mi dva spojí, no. No, takže tak. Tak, tohle se nám to zastaví. Dobře. Co? Jo, samozřejmě roste mi to přímo dovnitř. Boha. Já tady prodám nějaký zbytečnosti. No, dobře, tak já to teda zničím. Tak. Co s těma tvojima konvalinkama? No, co s tebou mám dělat? No, já nevím, co s ním mám dělat. Nic, prostě tam nech. A nebo jednoduše. Kde tě mám? Kam jsi šla? Jsi nahoře. Já jsem nahoře. Ok, no, tak až tady rozmístím, jo? Já už... Jo, Vendo. No. Já jsem zapomněla, že potřebuju... no, tak ten já ksicht. Se tam dostanu znova. Ten ksicht. Co potřebuješ? Už nic. Jej. Já nevím, já si nejsem jistá, protože tam v tom, teďka si vzpomínám, tak v tom nedru, to rostlo jakoby 4, jako 2x2. To červený. No. Já bych to dal na druhou stranu, ale počkej, tak to dej sem, dej to sem na ten směr, jdu ke mně. Ale tak já nemám už dirt. Tak chceš dřevo? Dřevo mám. Tak tam použij, pak to rozkopeš a to seberu. No dobře. Jednoduše. No, jsem docela zvědavý na ty pruty, protože jak jsme na to koukali minule nebo předminule, tak by tam měly být úplně až jako fakt superový pruty, jako například ironový nebo diamantový pruty. Jo. Což by mělo být fakt jako parádní, no to jsem hodně zvědavý.
A možná bychom, pokud on to teda nestihne, a již já si myslím, no, že on to celkem jako docela rychle staví zase dneska, tak pokud on by to nestihnul, možná bychom se mohli jít kouknout do toho miningu ještě, že bychom tam třeba něco... Přijď za slepice, na mě je to jasný. No, jo, přesně tak. Ne, ale tam spíš jde o to, že v podstatě my když nakopeme právě nějaký ty věci z toho miningu, tak to můžeme prodávat, no. Yes. To je to nejlepší, že jsme to právě zjistili dneska, že to můžeme prodávat, jo. A jako, kdo by to sakra nechtěl prodávat, když nemůžete pěstovat nic, že jo? Jo, proč ne? Jo. Jinak lidi, už se mi tady hezky dost růstá moje zahrádka, jo, už vidíte, už tady mám krásné tři bloky. Boha. No co, musím se jako pochlubit. Fajn, v klidu. No, já se radši ještě napít, neberem si vodu čistou. Já si taky vezmu vodu. Jo, teďko v podstatě musíme říct, že i když teda jakože sněží, tak i tak jako, furt se nám to plní, což je fajn. Jo, no tak to je jasný, když ti to roztaje. Chápu. To měl být můj vědecký objev. Dobře, který se ti vlastně nepoved. Bože můj. Tak. No, já mám vlastně u sebe, nebo ne, měl jsem u sebe nějaký ten junk ore, co jsme tam minule narubali. Jo, v té bedni, kde jsou klasický, diamanty a tak. A asi vezmu jídlo. I copper ore. A já nevím, jestli my tyhle ty věci teda můžeme všechny prodávat, nebo jestli je k něčemu jako nějak potom použijem. Hele, nevím. Já právě vůbec taky nevím, jako jestli k nám to k něčemu jako že je nebo není. Jasně, nevím. Jině, že bych se možná koupil. Možná bych se mohl kouknout. Dobře. Ale nějak se ti přesunul pes, víš to? Co se mi s ním stalo? No, že je tady, předtím byl tady. Předtím stál. Asi utek, tady. Já nevím, utek ti. Já myslím tvůj. Ale pšt. OK, tak se jdem podívat teda na toho. Na koho? Svůj hammer mám. Já nemám právě, já se musím koupit, počkej. Jak je koho, že ho nemáš? Počkej, možná bychom se mohli jít vyspat, pojď. Máme 17:20. A vadí to? Jo. Stejně tam nebudem přes noc. Já se jdu vyspat. Ježíša Maria. Tak velkým blezu nahoru. Šup. Já už spinkám. Já spinkám hezky. Ok, já tam jdu, tady jsou už tři zombíci. Oh, ok. Jinak, on to teda... Počkej, nemá už dostaveno. Akorát jsem tam vlezla. Maky? On ne. Už má dostaveno. Já neslyším. Já kopu. On má dostaveno. Já kopu. Kouknu se až pak. On má dostaveno, ale. Já se kouknu až pak. Ne, boha. Ne, nebudu se vracet. Ježíš. Tak. No, já jsem si musel vyzvednout to kladívko, víš. Právě jak ty ho máš, tak já jsem se ho musel vyzvednout. Protože já jsem se ho nechal opravit. Jo, aha. Víš ty zombíci tady? No, když jsem ti to říkala. Já vím, no. Jinak máš nějaký ty torčky navíc? Mám 32. O, tak to je dobrý. Ale žádnou ti nedám. Hej. A zase jako musím, abych se přiznal, no. Tak je dobrý, že furt se to tady jako obnovuje. Protože tím pádem jako každý den tady máte prostě další a další kameny, který právě můžete právě prodávat. To je docela fajnový, si myslím. A co jsem chtěl ještě říct, že nevím, jestli jsme tam teda byli minule, myslím si, že asi ne. Takže jakoby ten mine by měl mít víc poschodí. To jsme říkali, ne? Děti, my jsme to procházeli. Jo? Ježíš. Já právě vůbec teď nevím. No lidi, aby se přiznali, my jsme to právě točili minulý týden a teď vůbec nevím, že jo. Já jsem úplně mimo. No prostě, no, asi tak. Já teď vůbec jako nevím, co jsme dělali minule už. To už nezachráníš. Maky! Já tě fláknu. Hej, já mám málo životu. A to já nemůžu. Ale můžeš. Ne. Za všechno můžeš. Ne. Jo. Pojď na papej se, no. Musím. Ok, lidi, jsme zase nahoře, teda já aspoň Venda se tam ještě někde plahočí a já si jdu hezky prodat to, co jsem natěžila a poté se jdem podívat na toho rybáře. Máme krásných 8 večer, takže se půjdu ještě vyspat předtím, až to prodám. Co ty, Vendo, jak jsi na tom? No, já ještě teda zkouším jako jít ještě úplně dolů, jo, ale... už nemám žádný torčky, takže... Jasný, chápu. Je to docela dost těžký, teda abych se přiznal mezi těma slepicama tady. Já bych měla jít nakrmit ještě nejdřív zvířata, takže tamhle ještě nejdu. Máme na zvířata nakrmit. Jídlo? No, pozor, my ho nemáme, musíš ho nakoupit. Aha, tak aspoň ty slepice.
Jo, ty jsi dal zase vajíčko do toho, jo? Jo, aby se nám hezky zase nějaká další dělala. Oh, Maki, našel jsem novou věc. Jo? Silver Note. Mám tam mít? No, to se stejně neportneš. A koukám, že já ho nemůžu zničit, protože já mám jasně, základní kladivo. Potřebujeme větší, jasný. My potřebujeme vylepšený. No jasný, chápu. Tak já se jdu vyspat. Běž. A půjdem nakoupit jídlo pro krabičky a tak. Jo, určitě. Krásných 6 hodin, máme krásné úterý, jdem to koupit rovnou. Bendo, ty se zatím vrať. Já už jsem umřel, tak... Ty už jsi umřel, jo. Takhle jsem se vrátil. Jasný. Takže chicken máme, my chceme. Cože chceme nakoupit? My chceme nakoupit... to je u toho, ne u toho chicken, ale u toho druhýho. Aha. On je před barákem. Jo, vlastně. Ty ho máš před barákem, on má otevřeno od nějaký hodiny, myslím. Oh, bože. Kolika? Od 10 do 3? Jo. Tak spom pro slepice mám jídlo. Ještě. Já pozor zombík venku, protože já ho budu rychle zabít. A, máme tam vajíčka. Super. Super vajíčko, ano, teda jenom jedno vajíčko. To nevadí. Aspoň něco. Asi ho zatím dám do... No jasně, tady už máme dvě... Aha, no, to nejde stakovat, no nevadí. Nevadí. Grafky podobíme. A hele, už to fakt postavil. No vždyť to už říkal. Jo. Takže už můžeme si jít kouknout dovnitř, jestli chceš. Od kolika jsem říkala? Od 10? Vůbec nevím, jak si nás podívám. Já jsem nic nevydojila. Ty jsi dojel? Ne. Jo, oni vlastně nemají jídlo, proto nedojej. Jo, přesně tak. Ale on tam nemá ani napsání, od kolika má otevřít, no, což je divný. Tak asi má furt. Počkejte. Má? Jasně, voda. Co to? Takovej chryb? Jo. Jak to kradené. Já, na. Schválně, má teda otevřít, no? Fishing is my game, Jacob is my name. Jo, od, má od 1 do 7. Jo, a jenom... Od úterý do pátku, což úterý máme, tak super. Paráda, od kolik má od 1? Jo, já jdu ty ryby... Nechceš je posmahnout? No právě už jdu na to. Tak jo, já taky mám, budu mít salmona. Hezky Simona osmahnem. Tady máme docela dost, no docela dost, jedno uhlí. Super, a ten powerfish nebo co to je? Máme celkem málo uhlí, Maki. Cože máme málo? Uhlí. Uhlí, no když jsem to říkala, jsi hluchej? Já to vím. No tak proč mi to říkáš? Až jim, tak pro zajímavost. Jo, aha. bože. Na co? Tady já už to vypaluju dole. Jo, já to vypaluju teda tady nahoře. Yeah. Já jsem zvyklá tady. Od kolika máš? Od 10 ještě hoď, půl minuty. Boha. Je hrozný, jako občas, když si chce řeknete, že no už bychom tam jako rádi šli, ale ne, vy musíte počkat minutu. Jo. No, takový na prtle, no, jednoduše. Chceš přinést rybu? Mám upečenou. Asi v cajku není potřeba. Ty nechceš ochutnat moji opečenou rybu? Ne. Ti říkám, že chceš. No dobře, ale hlad nemám. 5, 4, 3, 2, 1. Tak, nakup to. A cože to je? Ježíš, tak já to koupit. Shop, je to tady to ten foder, to je, Maki. Jo, už to koupil? Ne, koupil ty. Ještě abych to kupoval já. Hrozný. Koupím toho stack. Aha, jo, no minimálně, možná i dva. Mám stack. Dobře, jsem sticha. No já si myslím. Jo a pro ty, ty. Jo já i koupil nic mlčím. Ty taky no. Víš to, že ty krávy už to taky vydávají, ty divný kolečka? Já na to koukám, no vůbec nevím, podle mě, že nejsou najedený. Já jako nevím. Už jsem nebo... je jako nakrmila. Jestli jsou jo, nemoc... hele, je to rozpožní, protože tato už nevydává. No vydává, já taky vidím tady tu. No, no ta jo, ale ta druhá ne. Ta druhá je nová. Jaha. Tady počkej, máme animal medicine, nedoschválně zkusím tady dát tady těm krávkám. Dobře. Jo, hele! Fakt, že jo?
Super. Jedna už to nedělá, takže tak já dokoupím tu medicínu, no. Ok. No to teda stojí 4000, jo, že ona už nemá asi otevřít, no asi co. To je blbka, ona už nemá otevřít, no. Prčic. To je hrozný. Ježišmarja. A nebo ne, Animal Medicine tu nabízí ten, i ten gym, takže kolik jich potřebujeme? Jeden. Tři. Dvě. Tři. Ok, mám teda tři, zkusíme to schválně použít. A ty už běž to i nakrmit rychle. Jo, ty už se krmíš. Já jsem je nakrmil, ale já to dám ještě do té mísy. Tak, takhle. Takhle. A takhle. Oni byli prostě nemocný. Chudinky. Já umřu. Dobrý. Ryba byla dobrá. Jsem rád. No, ještě obrá. Hele, hele, hej, co? Vidím, já se jdu najíst. Dobře. A já chci lovit rybky, maky. On to má od jedný, ne? Tak to má za chvilku. No, já už čekám. Co to čekáš? Už čekám. Otevři! Příštím díle bych celkem chtěla udělat ty... Včelky? Jo, ty včelky. My jsme mohli. Že jo? Bude sranda u čo? Tak já už se jdu taky... No, vidíš, už máš jednu hodinu. No, já jdu otvírat. Možná tady není, kam zmizel. Nevím, najdi ho. Maki! Kam zmizel? Neutopil se. Ježišmarja. My chcem zrovna nakupovat a on zmizne. On ti nechce nic prodávat. On má dokonce i nahoře to, pokojíček. A nebude nahoře? Není. Aha. Sakra, tak jde. A nebo hledá své ztracený ryby. My za nic nemůžem. To je divný, kam by šel. Já nevím. Nešel do kafe? Ne. V kafe nej, to tady jenom na mě to vylezla tady ta babka. Ty kam zmizel, ale? Já nevím. A jinak dneska není úterý maky, dneska je čtvrtek, jo? Jo, ale předtím bylo úterý. Ne. Ne? Aha. Ježiš, tady jed, no. No vidíte, až lidi, do pátku. No. No, já vím. Ale lidi, vidíte to. My chceme jít nakupovat a on prostě si zmizne. Tak nám asi dejte lidi chvilku, než ho najdem. Pokud teda se tady neutopil někde. Protože to je fakt divný. Snad ne. Jo, tamhle. Lidi, my jsme fakt dementi. A pršel až sem. On, nebo takhle, já jsem se teď kouknul na Vikinu. Ten Jacob, tady ten, co nám má teda prodávat ty věci, tak prej se vždycky nachází buď blízko nějakého jezírka, anebo blízko toho Goddess Pond. Jak jsme... tamhle má řeku jak hovado. No, ne, on prostě bude tady u tohohle, tady se v tom bude asi ráchat, nebo já nevím. Ty vogo, ale já další, chápeš to? My jsme kvůli němu resetovali server, my jsme tady prostě úplně tady řešíme, kde sakra ten dement je, a ne, on se tady čachtá prostě v jezírku. No to je hrozný, ale... jako sorry, to je můžu fakt... Můžu fláknout? No, flákni ho. Aj zleden. a je dobrý, že se vás aspoň ty hápka dodělají. Jako sorry, to je fakt divný. Jak to, že také je najednou prostě, no. No, dobrý. Tak ještě tež. 5, 4, 3, 2, 1. A jdem obchodovat. A dobře. Oh. Za tisícovku to si můžu i vyrobit a nestojí mě to vlastně nic. No a nebude ti to fungovat tak, jak by mělo. A třeba jo, prosím tě. Nebude, já už ho mám. A za kolik jsi skoupil? Za jeden. A jaký je ten Golden Fishing Road? Podle mě, že má třeba možnost, že můžeš získat lepší věci z toho. A to jsi skoupil jaký? To normální, jsem nebyl. Takže diamantovej si nemám koupit? Nebo ironový? Já vím, počkej, ne, goldovej nekupuj, protože on má menší durability, bude rychleji 100, bude rychleji zničený. To je vždycky jasný, vždycky goldový věci jsou vždycky rychleji zničený. Tak ironovej? Klid jo. Tak jo. A to... A, co to je? Automatic fish fishing hook? Net? Myslíš fishing net, nebo? Ne, fish hook. Jo, fish hook. To je prej ta, ježišmarja, návnada. No to je háček, no, jakoby. Jo, ale já nevím, jestli long range spíš, jo, jde na to, aby to bylo jakoby na větší dálku. No, asi. Tak to nechci. Což jen asi... to zkusit.
momentálně asi nepotřebujeme. Tak jdeme spíš chytat a zkusit, jestli vůbec to chytání bude tady jako nějak fungovat, uvidíme, no. Mám rybu. Oh, co to je za rybu? Co máš? Já ti to hned ukážu, až zabiju zombíka. Dobře, zabij zombíka, mě by to celkem zajímalo, co z toho chytila. A tam jde další. Čuč na to, kde seš? Já jsem vážně dostal plechovku. Čuč. Já mám plechovku. Perch. Aha. No, jako, sorry, ale co mám dělat s plechovkou, Maky? Vystavěcí. Paráda, fakt no. Bez gamby, vystav si to. Až potom někdy. Teďka jsem chytla kost. Co to máš? Je? Hele, štika! To fakt? Já jsem chtěl štiku. A kouknu se na to, co jsem ti hodila já? Jo. Já mám. Co máš? Koukej. No to mám já? Hej, tak to trapný. A počkej, mě může mít víc najednou. Jmenuje se to Muskelunge. Jo. A má, ten můj má 30 liber. Počkej, wow. Teď kouknu, kolik mám já. Ty jsi ještě do háje. 34. Běž do háje. Mám ho většího. Vážně, Maky? Jo, to zní dost divně. Jo, to zní opravdu hodně divně, jako. Ale, ty... mám ho většího. No, počkej, co mám já? Co jsem to chytil? Nevím. Oh, koukej, počkej, Maky. A mám dalšího. Hele, ale... tohle mám. Bas se to jmenuje. Hele, tohle. Počkej, tohle jsi mi vyhodil, to je tvoje. Co to je? Hele, já teďka chytla tohle, to je tvoje. Hele, koukej. Tohle to jsme měli oba dva stejný. No. A já jsem ještě chytla tohle. On má jinou barvu. A tohle? Hustý. De, a co to je za ryby? Už ji mám já. No, si nech. Nevím, co to je za ryby, ale další. To hustý. Hele, zase ta sama. Je, co jsem to chytila. Zlatou rybku mám. Mám zlatou rybku. Běž do háje. Wow. To je hrozný. A já mám hrozných věcí u sebe a to nemůžu ani pro to mít. Co máš? Knížku? Ne, cihlu? Co to je? No se to kvem, ne. Já nemám místo. No tak něco vyhoď. Vyhazuju, nejdu prodat plechovku. Já nemůžu prodat, co s ní mám dělat? Nevím, teďka je to moje to... Já jsem chytila, co to je gar za rybu? Gar? No. Nevím, co je gar. Taky nevím. A i plechovku vyhodím, protože něco s ním mám dělat, jako. A rybu jsem prodal. Nevím, co mi to dá, uvidíme. Mám taky plechovku. A jako nejhorší, fakt nevím, co s tou plechovkou můžeme dělat, jako, protože vás se nedá prodat, jo. Pojď se mi podívat na tohle, co jsem chytla. Ukaž gargara. Ne, tohle a tohle jsem chytla. Logbox? Co to je? Jo, to vždycky můžeš otevřít a z toho něco dostaneš. Aaaa, hustý. Takže něco, když sekáš ty... jo. Jak máš ty hnízda. Hnízdo, jo, jasný. Přesně tak. Taky mám, hele. Kam to spadlo? Tamhle. Jo. Nalej, vem si rybu, logbox. Oh, redstone jsem tu... A pozor, zabík! Chudák slepička. To byla ale zombí slepice. To já lidi, se přiznám, že to je docela jako zajímavý zase fishing, jakože zase upravený. Takže dostáváš úplně něco jiného. Zatím nemám žádnou rybu dvakrát. No, to je jako fakt suprový. Co jsem dochytla? Botky mám, já jsem dostal boty. A co je tohle? Kde se máš? Tady? Ve vodě. Algae? Nej to mořská řasa nějaká? Je to možný, nevím. Teď ty věci budeme dávat, jo, co nechcem. Dobře, takže uděláme zase čestku na to. Jo, no vypadá to asi tak, no, protože tady máme docela dost věcí. Třeba boty, teda jako nevím, totálně k čemu využijem. Když máme ironový, no, že jo. No, vezmeš si je na sebe. No, máme ironový. Ale nejdou stakovat ryby. Cože? Já mám zprávu v lahvi? Kecáš, a bude tam třeba poklad. Koukni na mě. Zpráva v lahvi. A jo, hustý. Admit it, Davy bez... Jones Locker. Hustý. Ale ryby nejdou nevím. Stakovat a už nemám místo. To je docela problém, no, že to nejde stakovat. To ti řeknu, že jako to mě celkem mrzí, no. A kam je mám dát? Prodej to. Normálně v klasický do tý... Prodat, no. No má do toho. Klasický. Už mám druhý boty. Počkej, já potřebuju místo. Udělej tu čestku. Ještě blbý, že se ti to nestakuje. No, říkám, udělej čestku.
No to určitě. A co mám tady udělat takhle s tou plechovkou? Až to prodám, tak jo. Když tak já už tu Česku jdu dělat, no. No vidíš, jak to jde. Jak vidíš? Takový to, když někdo línej, že? A ty že? Plechovky jdou taky. Jdou? Ne. No nejdou, mi to nejde. A čemu mi to je? Nic z toho nic nejde. Právě, že to pak ničemu mě přijde. To je na houby. Jenom jako ne, nevím, jako co s tím, a ta řasa, nebo co to je, tak to taky nejde. Tak to je ne. Na nejde. Tak ty plechovky doma vyhazuj. Je škoda, že to nemůžete třeba to vypálit? Můžeš to zkusit. Kdyby se to dalo vypálit, mohli bychom třeba z toho mít nějaký inkor. Pozor, před tebou skeleton. Dej si na to pozor. Skláně. Jde to vypálit? To fakt? A co jo? Z toho máš? A počkej, uvidíme, co z toho bude. Prosím, ať je z toho ingot, nebo aspoň třeba malá... Jo, ironový ingot. To fakt? Ano. To je fakt hustý, ale jako, to jsem třeba nečekal. Hmm? Já jsem prostě jen tak random navrhnul a hele, bum, je to tam. Tak super. Tak, gara já prodám. Gargara našeho. Bodky můžu prodat taky, prosím. Já si myslím, nemůžu. Že to bude třeba jako fakt, který by budou vydělávat hodně možná. Uvidíme. Máme teďko 21, tak uvidíme. Já tady naházím věci nějaký do toho. Musíme trošičku vydělávat teďko, pak to teda všechno prodáme a uvidíme, kolik jsme si třeba schválně vydělali. Hele, další plechovka. Hodím jí tam rovnou. Dobře. O, co to? Maky? No. Box? Koukej! To je novinka, to je nějaký box přímo. Já vidím. Aha, kobl. Kam s tím? Nevím. Do vody. Dobrý. Já už čekal nějaký pořádný poklad. Ne, mám svou kámen. Další plechovka, boha. Už mám 5 plechovek, vážně. Ne, já jsem ti tam přidala 3. Já jsem teďka chytla stick. A předtím i jednou tu kost. O, další zpráva v hlavy. I joined a tribe of cannibals to meet new people. Prej se někdo přidal ke kannibalům, aby poznal nové lidi. Aha. Chudák. Je, yeah, perch. Dávej maky všechno asi do toho, ať máme teď co nejvíc věcí, ať můžeme nabrat nějaký pořádný věci tady. Tak, tak já se jdu vyspat, mě zajímá kolik dostanu. A už to vidím, že má teďku všechno prodala, to i tomhle. Ne, nic se neprodala. Oh, maky? No. Nová ryba. Tak mi to ukážeš. Oh, nějaký hněďák to je. Mám 8,5 tisíce. To jako... Mám kolik? 10. Wow, to je dobrý. 2,5 tisíce mi přidalo. Na to, že jsme tam tolik ryb nedali, i když ty jsi měla docela dost, viď? No, nevím, tak 10. Já měl 100 a já mám 400. Nevadí. No, ukaž mi to. Všechno sebrala. Jo, tohle. Ne, sebrala. OK. Vždyť to jsem měla. No, ale jmenuje se to jinak. No, vždyť to jsem měla. A Brown Trout se to jmenuje. No, vždyť jo, máš to dokonce už v té česce. Ježišmarja. Myslím, tady si to osvítím. No co, tak jsem si myslel, že mám něco lepšího jak ty. Nemáš. A nikdy mít nebudu, viď? Jo. Co, to je tak úžasný, jak to víš. No nic lidi, já si myslím, že tady to ukončíme. Tam jde zombie, tak Venda se s ním rozdá betlu. A doufám, že se vám to líbilo. Určitě zanechejte like, nějaký tip, nebo jak se vám to líbilo. A určitě do příštího dílu. Budeme mít 100 miliony, já dělám si srandu. No, jako, ono to v té zimě moc jako jinak nejde, ať no, dělat, no. Ale dobře to vydělává. Jo, to asi jo, doufejme. Tak se mějte krásně a uvidíme se v dalšího dílu, takže čus. Čus.